Zničenice, ty zlomený srdce, krev ve mne hoří, jsem z toho ztracen, láska už zmizela, kdo mi ji vrát. Ej, lásko, lásko, ty nejsi stála. Ráno vítr fouká do polí, každá rána jednou přebolí, na stole prázdný flašky od vína. Na cestě klikatý jsme jenom já a ty, nesmíme zastavit. To je náš příběh, cítím blízký pár. Tak to pochopu, že konec. Memento mori, carpe diem. Konečně jde jar, konečně otvoria aj můj bar. Máš oči jak trnky a já se do nich propal. Thank you.
Ďakujeme, Ľudmír, Ivo, Pavel, tu. A niečo navyše! Takže to bola naša niečo navyše. Dáme si ďalšiu skladbu. Tá bude trošku rýchlejšia, trošku, možno trošku agresívnejšia, ale nebojte sa.